Ale ty jsi měl navigovat. Nemáme jít dolů? Ne, já myslím, že jedeme dobře. Si to se mnou ještě nebyl, ale určitě jedeme dobře. Fakt jo? Počkej, ty jsi někdy byl? Tak už je k tomu je chata, ne? Já si teda super. Tak, na úspěch akce. Že jako, je to hezký, že jsme tady, jo, ale... No počkej. Ty jsi sem chtěl, ne? No to jo, ale jako když tu budeme 3 dny chlastat, tak budeme maximálně na sračky prostě. Něco hrát? Počkej, vymyslíme jako uchylnou hru. Olivier. Ale tak ne. Hele, počkej, asi třeba na Vraha, to je docela dobrá hra, znáte to?